Dobrý den, nacházím se na krásném místě v obci Stošíkovice na Louce, kde mám pro vás v nabídce výjimečný rodinný dům o dispozici 7+1. Dům se nachází na krásném prostorném pozemku o rozloze necelých 1650 m2 a jeho zastavěná plocha je 250 m2. Dům díky svojí skvělé dispozici a prostoru je vhodný pro větší rodinu. Velký pozemek nabízí potenciál k realizaci vašich snů a představ. Obec Stošíkovice má skvělou dojezdovou vzdálenost jak do Znojma, tak i do Brna. Pokud nevěříte v lásku na první pohled, tak se přijeďte podívat na prohlídku a já vám garantuji, že se okamžitě zamilujete. A nyní se již pojďte na dům podívat.